Naším dnešním hostem je Dita Formánková, zakladatelka organizace Czechitas. A budeme se bavit o tom, kam došli Czechitas za 8 let existence, jak přilákat do firmy více kandidátek a jestli diverzitu musíme prosazovat tvrději. Vážení posluchači, nový díl Nelidských zdrojů je tady. Zdraví vás Matěj Matolín. A Jose. A náš dnešní host je Dita Formánková. Ahoj. Zdravím posluchače. Já bych Ditu rychle představil. Ditu pravděpodobně většina z nás zná jako zakladatelku Czechitas. Pobavíme se o tom, kam i ta cesta z Czechitas třeba dospěla. Aktuálně Dita pracuje jako Director Diversity and Inclusion and Communities v Avastu. Mhm. To je krásná funkce. Tam pak řekneš, co všechno tam děláš. Jo, zní to takhle děsivě, ale ano. Jo. Super. Co nějaký novinky, Matěj? Novinky. Ty tady máš kufr, ty si někam chystáš. Jo, mám tu kufr. No, chystám se akorát na konferenci do Varšavy, za chvíli poletím. Je to startupová konference a možná jako aktuální jsem si ještě projížděl agendu, co se tam vlastně teda bude dít. A koukal jsem, že hodně velký téma teďka je samozřejmě dopad, že války na tu startupovou komunitu na Ukrajině, že jo, protože tam je prostě, to je rodiště mnoha startupů a najednou se stane to, že půlka lidí musela narukovat, samozřejmě investoři najednou se toho strašně bojí, takže ti utnou financování, protože nebudou to posílat někam, kde se něco děje špatného, čímž samozřejmě té ekonomice to neprospěje, že jo, protože tady ty firmy jsou určitě jako zdrojem příjmů a pro tu zemi, takže očekávám, že tam bude jako zajímavá diskuze, co se bude dít, navíc, že jo, obrovský jako posuny lidí a teďka nemyslím jenom tu velkou uprchlickou vlnu, co vidíme u nás, ale třeba to, že z Ruska emigrovalo prý 100 000 ajťáků, kteří prostě utíkají na všechny strany. Dokonce znám jednu firmu, která má asi 40 ajťáků někde v Turecku na hotelu, protože prostě jim jako nabídli, že je můžou relokovat a všichni ty jako rozumní lidi chápou, že tam ta země jde úplně do kytek a takže prostě utíkají jako ve velkém pryč. Takže se jako jsou velký pohyby, když se dneska budeme bavit o jako talentu v technologiích, tak to na to rozhodně má vliv. Takže si těším, co se tam bude probírat a co se dozvím. Já můžu zmínit konferenci, kde jsem byl vlastně asi před 10 dny v Budapešti, ta se jmenovala Recruitech, bylo to vyloženě HR konference zaměřená na IT. Možná byste třeba nečekali, že v Budapešti kolik na takové konferenci bude lidí. Ono tam bylo asi nějakých 350 lidí na místě, ale pak dalších skoro stejný počet to sledoval ještě online. Jo? Takže i Budapešť dokáže vygenerovat takovýhle zájem. Tak proč by negeneroval pěkný město? Tam bych jel taky. Určitě pěkný město, tak já to škoda, že mě nikdo nepozval, bych jel. Z pohledu trhu a tak. Já moc nevím, o čem se tam doslova povídalo, protože to bylo hodně maďarsky, ale řešili se tam i témata právě toho reskilling ajťáku a tak dále, takže zase i téma, který budeme řešit dneska. Každopádně chtěl jsem tím i jakoby říct i to, že najednou teď ty jedeš na konferenci, já jsem byl už, to byla možná taková první živá konference, už to tak nějak trochu jako začíná. Po tom covidu, no, se to trošičku rozjíždí, no. Pravděpodobně se sejdeme na Rekfestu v červenci. No, na ten se těším. To ani nevím, jakým to městě to je, ale někde u Londýna, ne? Nebo no, asi 20 minut vlakem za Londýnem, nějaký prostě tam park. Ale to bude fajn. Takže už se to trochu rozjíždí, ale jak jsme se tady bavili i s Ditou, co se týče školení, tak samozřejmě došlo tam ke změně chování. Narazíme na to. OK, jo. Tak pojďme na to, nebo možná ještě... Možná ještě jednu zajímavost jsem zachytil. Firma Better.com, o té jsme se tady už bavili, to je firma, která poskytuje online nějaký půjčky nebo hypotéky v Americe. To není až tak podstatný, ale ta firma se dostala do povědomí tím, že oni někdy koncem roku propouštili 900 lidí a propouštili všechny jako jedním Zoom callem. Což jsme se pak shodli, že vlastně až to tak... To měli jako, asi placený Zoom. Což tak asi jako tak hrozný není, hol, tak když jsme všechno remote, no tak holce i jako propouští remote, tam spíš šlo o ten způsob, jakým ten CEO to podal, protože ten byl jako strašně arrogantní. No tak teďka ta firma jim podařila druhá věc. Oni propouštili teďka 3000 lidí, ale udělali to tak, že ty lidi dřív dostali výplatní pásku, kde už měli to odstupný na té výplatní pásce. Takže bez právy prostě. Takže ty si otevřeš prostě Workday, jo, samozřejmě ne papírově, ale přes nějaký systém, řekneš, že to bylo ve Workday, jeden si rozklikneš, tam vidíš, ale výplatní páska, super, tyjo, co to tady je, to bude bonus. Nějaký bonus, a ne, tam kolonka odstupný. To byly zprávy před špatnýma. Co se děje, no a za dva dny ti teprve zavolá, že ti propustili. Takže výborný, takže opravdu skvělý case tady, jak
nezvládat masové propouštění. Já ještě zmíním jednu novinku. My jsme tady už dřív i řešili fejkový profily na LinkedInu. Dřív, že když někdo z nějakého důvodu chtěl udělat nějaký fejkový profil, tak si většinou našel nějakou fotku někoho někde z Google. Problém je, že ty, když máš takhle nějakou fotku, tak ji můžeš najít, čí to je fotka. I často fotky různých nás z Facebooku a tak dále se potom dostávali na různý fejkový profily, nejenom na LinkedInu, ale jinde. Dneska díky tomu, že jsou stránky typu generated.photos třeba, kde si člověk může vygenerovat umělou inteligencí jakýkoliv obličej, který vypadá reálně, můžete si říct, že to má být Hispánec, jo, prostě 20-letej a tak dále, tak se najednou hromadně začaly objevovat jakoby botnety LinkedInových profilů, který něco dělají. A možná si říkáte, jako proč jako fejkový Facebook, fejkový profil ne jako na LinkedInu. Já jsem řešil dřív jeden případ, kdy takhle chtěli konkurence poškodit konkurenci a vytvářeli fejkový profily a zvali lidi na pohovor v Americe a ty lítali normálně, jo, Florida, New York, lítali prostě na fejkový profily, kde zjistili, že žádný pohovor jako nemají. Tak to je jedna věc a teď nedávno na školení tady byla Máň český případ, tady byla jedna paní, která říkala, že dostala něco podobného, ale cílem bylo vylákat peníze z ní, že oni nabízeli, že může mít pohovor tamhle, řeknu, jo, prostě v New Yorku, ale že si ty náklady na ten pohovor, samozřejmě zajímavá společnost, fejkový profil, prostě plácnu v nějaký zajímavý společnosti pro ní, ale že si musí hradit nebo částečně hradit tu cestu, ať si to zaplatí jako, a pak může letět na ten pohovor. Takže takovýhle skem, kdy od tebe jako kandidáta se snaží vylákat peníze za účelem falešného. A to mi řekni, to mě zajímalo, kdybych já si teďka třeba vytvořil fejkový profil zaměstnance Goodcallu a jménem toho profilu bych škodil na tom trhu, nadával bych kandidátům a tak dále. Jakou vlastně vy máte možnost mě nějak nahlásit, aby že nejsem váš zaměstnanec, má vlastně ta firma nad tím nějakou kontrolu? Řeším to jako velmi často, kdy mi takhle lidi píšou, že jich bývalý zaměstnanec, že už ani nechtějí být s ním spojovaný a on tam prostě má napsáno, že tam pracuje, že jo, ale de facto s tím reálně nemůžou nic moc udělat. Jediný, co by se teoreticky dalo, je tam funkce block and report, že můžete jako aspoň nareportovat toho člověka. Otázka, co je ten trigger, jako kdyby to udělalo 30 lidí třeba z té firmy, možná by si toho v LinkedInu někdo všimnul, jo, ale de facto jako není jiná šance, jak jako to někdo v LinkedInu moc nebude řešit, že tam člověk má. To by tam musel fakt posílat nějaký, jako, aby to mohli oni ověřit, že to je něco jako závadného. Kdyby tam posílal plácnu prostě nějaký zprostý obrázky, jo, tak by tam asi mohli zasáhnout. Ale třeba na Glassdooru je tohleto řešený tím, že ty se můžeš přihlásit pouze, pokud máš e-mail s doménou té firmy, kterou jakože reportuješ a děláš jí review. Což je jediný způsob, jak ty můžeš poznat, jestli ten profil je fejkový nebo ne, pokud ten člověk použije svoji jakoby firemní adresu. A jinak vlastně, že když to mají Gmail, seznamy a podobně, tak nikdy nepoznáš, jestli je to fejkový profil nebo ne. Tady v tom případě, jak chtěli vylákat ty peníze od té paní, tak si dokonce udělali, jo, jako kdyby napsali Deloitte, ale dali tam dvě třeba, jo, jakože fakt ještě měli podobnou doménu, aby to ještě bylo míň jako nápadný, že to vypadalo jako firemní doména, ale nebylo. Takže fejkový profily na LinkedInu díky umělé inteligenci se teď vytváří ve velkým. Tak pojďme na Czechitas. Ty nám určitě k tomu řekneš, já myslím, že to je jako známá organizace, ale určitě nám ještě řekneš víc. Mě vždycky zaujal, občas vidím takový ty titulky, jak někde jste proškolili horníky a udělali z nich programátory nebo tamhle holky. My jsme učili ve spolupráci s LMC právě ten první kurz, kdy jsme chtěli ukázat, že vlastně z jakékoliv profese, bez jakýchkoliv předchozích zkušeností se s nějakou jako pílí dá jako rekvalifikovat úplně na jinou profesi v jakémkoliv věku. Jako pro nás to byla taková jako popularizační aktivita. My samozřejmě se soustředíme jako převážně na ženy, ale tenkrát jsme opravdu jako učili horníky a měli jsme tam 17 mužů, lektorky, a pak vlastně. Ale možná k těm Czechitas připomínám trošku tu cestu od toho úplně jako začátku, kam jste se za těch 8 let dnes fungujete, myslím, že 2014. Ano, 2013. Tak jako jak jste se posunuli a kde jste teďka? To byla cesta. 2013, 2014 my jsme dělali první workshop vlastně na téma tvorby webových aplikací pro holky, což byly převážně naše kamarádky, co jsme přemluvili, že strávit sobotní odpoledne s programováním je strašně super nápad. A spolu s tou startupovou komunitou tenkrát v Brně, kde vlastně ta myšlenka vznikla, kde jsme se inspirovali nápadem Rails Girls, což byla taková celosvětová komunita,
která jela právě takhle jako workshopy programování pro holky, tak jsme udělali tenhle workshop a vlastně to byl strašně dobrý zážitek a hlavně to hrozně hezky ukázal ten příběh, že fakt ty holky pak pokračovaly dál v tom sebevzdělávání a že si třeba od toho prvního HTML vlastně v nějakým Hello World vlastně v tom prvním kódu, co si napsali, tak se dostali až k prvnímu jobu v IT. No a ta komunita vlastně potom byla jako sněhová koule a nabaloval na sebe spoustu specialistů, firem, který vlastně chtěli zaměstnávat ty naše talenty potom po těch rekvalifikačních kurzech a za těch 8 let jsme se rozšířili do nějakých 10 poboček, plus vlastně obrovské množství aktivit, které děláme v tom onlineovém prostoru, k čemuž nám samozřejmě k té největší inovaci přispěla pandemie, kde jsme jako museli ze dne na den překlopit to vzdělávání do té virtuální výuky. No a dneska Čekyta zaměstnává 100 lidí, kteří jsou v těch pobočkách a dělají na velkou část objemu jejich aktivit na té popularizaci, což je taková ta naše dedikace přesvědčit tu společnost a firmy, že vzdělávání v každém věku je potřeba, hlavně do technických jako oborů, protože prostě chybí, protože digitální dovednosti budou potřeba pro všechny profese a tak dále. No a potom ta velká část je vzdělávání, kde máme jako obrovské množství lidí, kteří právě dělají ty kurzy. A pak je část kariérního rozvoje, kdy se snažíme ty absolventky uplatňovat vlastně v profesích budoucnosti, což jsou pro nás technologie. A pak mám nějakých 650 lektorů vlastně různě s firem na volný noze, který nám jako pomáhají, lektorů a lektorek, který nám pomáhají vlastně jako učit. Takže jsme vyrostli a teďka ten tým jede za velkou vizí, prostě pořád velký bomby, no. Dokonce jsem viděl, že už máte HR manažerku, tam že Janu Procházku. Tímto zdravím, jsem viděl, že tam nastoupila. Je tam pořád? Tak ona u nás teďka je nějakým druhým měsícem. Jo? Jo. My jsme takový jako HR oddělení, když to takhle nazvu, když to rozvedu dál než vlastně administrativní pozice, která je zodpovědná za výplaty, tak vzniklo nějaký 2 roky zpátky, jo? Že to není zase tak jako dávno, ale my tak rosteme lineárně, jako začínali jsme s pár lidma, který jako dobrovolnicky přišli v úvazky a každý rok vlastně máme o 10-20 zaměstnanců víc a dneska jako myslím před měsícem nebo tenhle měsíc jsme hitli tu 100. No. Teďka. Jo, tak to už je opravdu jako firma. To je Česká republika i Slovensko? Ne, je to Česká republika. My jsme vlastně měli takový, jako nás chytli takový ty roupy, že jsme chtěli hodně jako škálovat do zahraničí. Hodně jsme byli hnaný fundraisingem, protože nás podpořil vlastně jako první organizaci ve střední Evropě Google, to bylo 2016. A jako tam byly takový ty jako nápady na expanzi, ty myšlenky do zahraničí, protože ten model byl a pořád je hrozně unikátní, jo, v tom, že jako Čekytas má v každý zemi nějaký Čekytas. Jo. Každá země má nějakou komunitu, která prostě rekvalifikuje holky, ale vlastně jako ta cesta od toho zbuzení zájmu až po jako získání toho jobu, tak vlastně to je podle mě unikátní platforma, no ne podle mě, ale podle jako výzkumu. No a my jsme chtěli ven, ale pak jsme vlastně zjistili, pak jsme udělali pár workshopů nějaké v Německu, v Londýně jsme byli, ale pak jsme zjistili, že ten obrovský potenciál je prostě v České republice. Jako my pořád jako za těch 8 let jsme na tom úplně nejhůř, co se týče nějaký reprezentace žen v IT v Evropě. Můžeme říct, kolik je tady, jestli ty čísla máš, kolik je tady procent žen v IT? Jo, je to 10% už stabilně hodně dlouho, je to těch 8 let, co jsme začali jako s Čekytas, což neznamená, jako, že my to stagnujeme. Vlastně jako pozitivní zpráva, protože jako samozřejmě roste obrovské množství pozic jo, v IT. A, takže ale pořád jsme jako jedni z nejhorších. Když to srovnáme Rumunsko a tady ty země. Jo, ten průměr v Evropské unii je nějakých 18% a třeba v Americe je to 23-25%, což je pořád jako považováno za velký problém. Jo, takže my s tady těma 10% jako máme ještě dost velký kus práce. No a čím si to vysvětluješ? Jako tím množstvím... No, že to je tak nízký, no. No, zvlášť ta Česká republika, jako to je, není jako jeden důvod, jo, proč ženy nejsou v IT, je to jako obrovské množství jako nějakých předsudků ve společnosti, vnímání obecně jako ženské, mužské jako role a typické profese, jo, který by holky měly zastávat a tak dále, jo, prostě velký historický příběh, ale ta Česká republika, ona je velice konzervativní, jo, co se týče právě do té jako typické mužské, ženské profese, potom čím je vlastně
vlastně Česká republika hodně výjimečná, tak je velice dlouho mateřskou dovolenou, což je hrozně super. Já si myslím, že je úplně úžasný, že vlastně žena má tu volbu jako zůstat s tím dítětem dlouho na té mateřské, ale vlastně jako po těch 4 letech je to obrovský, je to hrozně těžký se vrátit jako na tu pozici a hlavně do technologií, kde ten obor jako jde mílovými kroky dopředu a vyvíjí se. A jako ten poslední report, co jsem viděla z 2018 z Women in Technology, takové velké komunity, tak vlastně půlka holek se, nebo žen se do toho oboru už nevrací po tom, co odejde na mateřskou, protože jim prostě ujede vlak, no, protože já už sama jsem nějakých 10 let ze školy a mám pocit, že bych měla vrátit diplom, jo, že už vlastně jsem se taky dostal spíš do vzdělávání, do leadershipu, jako do nějaký komunitní role, do nějaký kulturní role spíš než prostě programování a jako... Jo. Já jsem si říkal, že to musí být pro ty, že to je jako nejlepší profese s největší flexibilitou, že tam můžeš dělat part-time, remote práce, ten hlad po těch pozicích, po těch lidech je obrovský. Třeba jo. Že problém, jsem z takový trošku právní rodiny, jo, být žena v advokaci, to je třeba problém, pak jít na mateřskou, tak tam už ta žena, jako aby se udržela na špici třeba, tak je to vlastně strašně těžký a jsi pořád omezený primárně na tu Českou republiku, na to český právo třeba, že jo, ta flexibilita je tam hodně špatná. No, dostáváme se tam, jo, že ty pozitivní příklady tady určitě jsou. Myslím si, že nám v tom obrovsky pomohla jako pandemie, jo, která nás jako uzavřela v těch domovech a museli jsme pracovat na dálku, takže myslím, že spoustu firm si uvědomilo, že to jde, že vlastně můžou zrušit kanceláře a můžou vlastně pracovat na remote. Je tam velká flexibilita, ale jako ten počet úvazků flexibilních v České republice, nebo menších, ne flexibilních, ale menších, není zas tak obrovský. Takže jako kdybych jsou tady firmy, které to dělají dobře, jako daří se jim zaměstnávat ženy, které se rekvalifikují nebo přicházejí z mateřské, ale to jsou přesně ty, které dokážou nabídnout dobrou jako entry level pozici, jo, to je jedna věc, v formu nějakého internshipu, nějakého mentoringu a tak dále, čili jako přijímají i nehotoví lidi, když to tak řeknu, jako který nemají prostě diplom nebo mají 5 let zkušeností a tak dále. A druhý je, že dokážou nabídnout zkrácený úvazky. A těch tady tolik zase není, jo, že jsou tady dobrý příklady, kterými vidíme, jo, v médiích, tady jako pořád neustále opakujeme stejný jména těch jako velkých hráčů technologických, ale je to těžký, není jich zase tolik, jo, menších vlasků. No a poraď mi, protože já mám 2 děti, holku 9 a kluka 6 a samozřejmě bych je tak do těch technologií jako zdravě chtěl jako nasmírovat, samozřejmě pokud, jo, nebudu jim říkat, co mají dělat, jo, ale tak jako jen tak trošku jako k tomu pošťouchnu, tak jestli bys... Vůbec dělat IT, viď? Tak, no tak víš co, tak ať vydělá nějaký peníze a pak se o ně postará, že jo, to jako potřebuju. Takže na důchod. No. Takže, kde je třeba ten správný věk, jako kdy se tomu pověnovat? My jsme začali asi před 6 lety i s kurzama a workshopama, táborama pro děti, protože my víme, že ta volba o budoucím zaměstnání začíná relativně brzo. A začali jsme dělat příměstské tábory pro děti od 8 let. Od 8 do 12 máme takovou jako první kategorii. A to je takovej věk, kdy vidíte i v těch třídách na školách dneska, že je tam jako 50 na 50 holek kluků, který zajímá matematika, jo, který prostě mají takový ten zájem v té kreativní, nevím, jako, že staví z modelíny nebo staví prostě z lega úplně stejně jako kluci, ale pak vlastně, co se tam jako objevuje, potom mezi 12. a 15. rokem ten zájem upadá. Takže myslím, že v 8 letech, 8, 9, je to úplně hrozně super dostat ty děti na nějaký kroužek, kde si můžou zkusit třeba robotiku, což je úplně nádherný start, kde jako děti vidí relativně rychle výsledek své práce, začíná to jako blikat, ono se to hejbe, jo, když prostě na programu nějaký set kroků a vlastně jako ty holky to baví úplně stejně jako kluky, no, jenom prostě v 12, 13, 14 letech začnou se rozhodovat podle toho, co si myslí jejich kamarády, kamarádky, co je prostě trendy na Instagramu mezi holkama a klukama, přesně. Jasně, přesně. A ono těch jako holčičích jako youtuberek, který prostě baví technologie, zase tolik není, jo. Takže já myslím, že 8, 9 je to super, jakože děti to baví a pak je jenom potřeba ten zájem jako udržet a hlavně to nabídnout jako volbu. Jo. Ono stačí někdy občas hrozně, jako, hrozně maličký moment nebo jako věta od dětí nebo od těch dospívajících, jako,
žen už, nebo dívek, jako podpora rodičů nebo učitele, že říct jako, hele, tebe prostě jako baví ta matematika, nebo baví tě prostě stavět věci, řešit problémy, možná jako technologie může být ten obor, který jako by mohl být ten tvůj směr. Jo, takže fakt to někdy je jenom jako věta, která buď velice podpoří, kam se potom rozhodnou ty dívky jít, anebo naopak je velice odradí. Například to pro tebe není. Tady i to nízký procento a právě pak i ten zájem dětí, že ty předsudky, jak jsi zmínila, ty předsudky nějaký vůči IT, jakože IT, fuj, prostě co to je IT, jo, jakože tady dřív byly víc a přebylo se to tady těma věcma. I dneska pro ty děti, dneska můžeš koupit dítěti prostě počítač pro děti, které si to dítě musí samo složit, má tam nějakou základní boolean logiku, že tohle spojí, pak tohle svítí. Já už mám nakoupený knížky Rocket Science for Babies, přesně. Blockchain for Babies, moje první kniha, kvantové fyziky a podobně. Dneska, že jo, ty prostředky jako jsou podle mě víc jak předtím. A dneska, já nevím, včera jsem měl workshop a taky, jo, jsme řešili nábor ajťáků a podobně. A spousta, že jo, těch HR, že jo, tam ta diverzita je opačně prostě jako holek, tak prostě mají za manžely ty ajťáky, že jo. A to je samozřejmě ovlivňuje. A vidí, jak oni pracují, vidí, kolik za to mají peněz a třeba a tak dále. Takže za tu dobu se to podle mě změnilo, ale dřív tady bylo takový, možná bych řekl, až jakoby elitářství, jakože IT, fuj, prostě na to, abych já jako žena, když bych to řekl, to IT dělala. Jo, je tam podle mě takový obrovský stereotyp, který panoval mezi holkami vlastně, co to IT je, že člověk si představil hned jako programátora, někdy člověka prostě s velkým IQ, prostě, který je extrémně nadaný na matematiku a musel programovat do první třídy. Prestižka. Jo, ale dneska jako těch pozic, jo, které jsou v IT, je obrovský množství. Ale zase pozitivní nota, jo, aby jsme to jako nehnali jenom do těch stereotypů, kterých jako meleme furt dokola, tak je jako ve společnosti, ne tady, ale tak jako těch počet přihlášení od holek na vysoké školy do technických oborů se zvětšuje. Takže já když jsem byla když jsem studovala fakultu informatiky v Brně, tak těch holek tam bylo nějakých 8%. Já jsem mohla vyjmenovat svoje kamarádky na všechny jménem z celého ročníku, ale dneska je to nějakých 17-18%, takže jako tam je velký nárůst, jo, o zájmu té mladší generace, což je přesně jako efekt toho, že mají daleko větší přístup, jo, k tomu vzdělání, k takovým těm hands-on jako aktivitám, že chodí do těch kroužků, mají ty vzory vedle sebe, jo. Takže... No já teďka, jak jsem tě poslouchal, já přemýšlím o tom, že jestli někdy můžu to u svý dcery trošku ovlivnit, tak je to asi teďka v těch 9 letech, protože teďka, když jim něco jako ukážu, tak ještě na to zvědavá. Já si přesně představu za ty 3 roky, tak to bude, ježíš, fotr, ty vole, co je, zase nějaký robotci, chci tady a YouTube si moje pustit. Netest třeba už tak zhruba od první, druhý třídy, no, má programuje v Ruby, jo, má prostě profil na GitHubu a tak dále, jako když to dítě, tak jako... Dá se, no. Já možná tady jenom takový sneak peek k těm číslům. My v rámci DataCruitu, v rámci té naší ATS platformy jsme nedávno vydali Diversity Report pro Českou republiku, kde zkoumáme, kolik právě mužů, žen je na vedoucích pozicích a ještě podle různých pozic a podle různých oborů a pak je to třeba rozpadlý, ve kterých těch oborech ty muži, ženy jako pracují a podobně. A třeba na vedoucích pozicích v IT ty ženy jsou právě zastoupení 18%. Jo, v Čechách. Jo, zase, jo, není to obecně programátoři všichni, ale ženy ve vedoucích pozicích v oboru IT. Což je docela hodně. Jo, což bych jako typovala, že to bude výrazně míň. Když možná dáme jako pro srovnání... Já se třeba teda musím pochlubit, že v Datadu, kde teďka dělám nejvíc, tak tam máme celý product management jsou ženy. Product management, to je super, že tam jsou. To teda sice jenom dvě, jako je to začínající firma, ale 100% zastoupení žen na product management. Tak to nevím, zase máme chlubit, že máme zase 100%, jo, že vlastně diverzita je o nějakém mixu, jo, zdravím, který se má promítnout potom do potřeb těch lidí, pro který vytváříme produkty, ale určitě tleskám, protože jo. 18% je vlastně... Není to úplně super, ale je to pozitivní. Ale já si myslím, že třeba product management je pro ženy úplně skvělý, protože tam potřebuješ jako větší míru třeba empatie na porozumění zákazníkům a jako potřebuješ ten technický skill, ale ještě k tomu tohle z toho a umět jako dobře pak ovlivnit ty vývojáře, aby si je tak jako nadchla pro to, tak to si myslím, že je skvělá oblast. Určitě jako jeden z ženských principů, abych jako nestereotypovala, je určitě jako empatie, nějaká jako komunikace, porozumění jako potřebám zákazníka. Já si myslím, že product management jako v technologii je právě ta pozice, kde ty holky mají být, protože jako celý cíl diverzity je o tom, že se mají vytvářet produkty, kde je zastoupení vlastně jako té zákaznické báze, že jo? Takže pro který vytváří ta firma ty produkty, takže...
Jo. Gratuluju. No. Já tady nahodím ještě pár teda čísel k tomu, aby jsme měli ten kontext. No, tam jsem HR, to mě zajímá. Nemovitosti, v oboru nemovitostí 30% žen, zase pořád vedoucí pozice se bavíme, logistika 25%, právo 38%, strojírenství 15%, bankovnictví, účetnictví, finance 36%, marketing, advertising 45% a HR, to je jediný vlastně, kde dominují ženy, nadpolovičně 58%. A to máš jenom vedoucí pozice? Nebo mě by zajímalo? Tohle jsou vedoucí pozice, není to právě všechno, jakoby nespadnou tam, když to řeknu programátoři a tak dále. Jo. Takže je to přes vedoucí pozice. To jo. Všelijak od liniových až po C-level. Protože to je vtipný, já jsem včera jsem tady byl na školení, který jsem měl tady u Chozeho v Reklamní akademii, tam bylo 100% žen, že účastníci prostě jakýkoliv HR školení jsou prostě jenom ženy. No. Tam by to bylo, aby se potřebovali opačně, aby přišla nějaký čekýta z obrácení. No. Tak jo. Dobře, pojďme tam na ten citát, co jste měl, to mě zaujalo. Pojďme na tu diverzitu. Včera tady vyšel článek na E15, diverzitu musíme prosazovat tvrději. Tvrději. Pomáhá v biznisu, říká Katarína Bobotová z General České pojišťovny. Tak jak si myslíš, kdy to, že by se měla prosazovat diverzita? Když jsme si teď tady řekli ty čísla. Těžká otázka. Nebo jaký prosazuješ v Avastu? Tvrději. Ne, jo, ne. Tam jde o to, že my víme, že v těch severských jako zemích, kde jako tam se podařilo dosáhnout nějaké jako parity, ať už je to nevím, v technologiích, v vedoucích pozicích, anebo právě v veřejných funkcích jo, politických, kde to je jako nesmírně prospěšný, tak tam na tom šli tvrdě. Jo. Ona ta tvrdost je jako úspěšná strategie. Na druhou stranu, jako fungujeme v České republice, kde jako lidi jsou extrémně konzervativní v tomhle a vlastně jako slovo diverzita, jo, dneska jako nechápou a mají z toho strach, jo, že vlastně jako není to podle mě ještě jako takový konsenzus, jo, napříč společností, nedej bože právě jako mezi těma programátorama nebo jako v těch technologií, že je to jako prospěšný ekonomicky, jo, že tam jako nepanuje ještě nějaká shoda, jo, takže jako já ten přístup, hlavně který mám v Avastu, tak je víc organický, je to o tom, že se jedná o kulturní změnu, je to samozřejmě běh na dlouhou trať, ale znamená to vlastně získat jako podporu leadershipu, který vlastně potom jdou sami příkladem v tom jako chování inkluzivním, v tom, jak moc vlastně tlačí na to, aby v tom diversity, nebo aby v tom hiring poolu, potom v talent poolu vlastně se objevila nějaká slušná reprezentace prostě různých jako minorit a vlastně jdou jako změnou toho chování spíš, než jako je to kvótama, jo, a takovým jako tvrdším přístupem dosáhneme jako rychlejšího efektu v diverzitě, jo, ale co udělá inkluze, to je potom jako otázka, no. Ale my jsme více organičtější takový jako vlídný, jo, teďka. Možná bychom mohli začít rekrutmentem, když teda chceme dosáhnout, že by větší diverzity ve firmě, tak už to začíná tím, že na tom vstupu musíme tam víc žen mít. A nebo ne, že samozřejmě diverzita, nebojíme se jako muži ženy, že bojíme se i o menšinách a národnostech a že možná. Tak co by firma měla udělat už na tom začátku, aby jaksi takhle pozitivně vystupovala vůči tomu trhu a byla schopna ty lidi přitáhnout? Tak první věc, kterou bych jako firma udělala, se podívala, kde ty lidi lovím. Jo? Protože jako ten talent, když budeme lovit pořád v tom samém rybníku, tak dostaneme pořád tu samou pozornost. Takže první by bylo důležité se podívat, jako jestli jsem přítomný na různých sítích profesních nebo na pracovních veletrzích, který se tady dějou už v České republice a který mají takovou tu jako pozornost třeba na ženy, jo, když vyberu tu jednu skupinu, na kterou se chci soustředit. Takže kde ty talenty lovím? To je jako první podporu, třeba jako různý neziskový organizace nebo různý sítě profesní, kde se jako ženy sdružujou například, jo, to je jako první věc. Takže kde sourcuju ten talent? Jo. Druhý je pracovní inzeráty. Jo. To je pořád jako nejtypičtější asi jako fail, který jde vidět. Takže zkontrolovat si, vyčistit si ty inzeráty tak, aby byly, teďka zase vezmu příklad, jako genderově neutrální, anebo i jako věkově, například, že nepreferuju
Nepíšu tam mladý dynamický kolektiv například, nebo že benefitem je pivko po práci, jo, protože jo. Tam automaticky jako z toho vyčlenuju starší, že jo, zkušený lidi, anebo prostě ty, kteří spěchají po práci jako domů uvařit večeři a postarat se o rodinu. Jo. Takže určitě, když chci rekrutovat speciálně ženy, tak je důležitý se podívat ty kvalifikační předpoklady, jo, protože spoustu žen se rekvalifikuje později, jo, třeba do IT, a je teďka otázka, jestli opravdu potřebuji diplom z té nebo makové školy, ale nebo jestli mi starší zkušenosti, jo, který třeba lidi nabrali, ať už se z nějakého sebevzdělávání, anebo z nějaký praxe třeba i projektový, nebo z nějakých projektů, které jeli na open source, prostě na GitHubu a tak dále. Jo. Takže jako podívat se na ty kvalifikační předpoklady. No a pak takový ten typický interview panel. Takže podívat se, jestli když na pohovoru, nebo když mi přijde kandidát na pohovor, tak jestli vlastně jako tam sedí nějaká jako reprezentativní skupina lidí, která nebude mít ty předsudky, jo, který se často potom jako v tom náboru objevují, protože tam, když prostě chci nabrat ženu na tom pohovoru a proti mě sedí jako 4 muži, tak jako tam to většinou jako úplně nedopadne. A to jsou snad i nějaký statistiky, když jako jsou, já nevím, 3/4 mužů v tom týmu, tak jako šance nabrat tu ženu se jako blíží výrazně k nule. Ano, jo. A Koze, ty to máš, setkáváš se s tím, že máte třeba zakázku od firmy, která přímo tu pozici chce obsadit nějakým jako konkrétním zástupcem, nějaký konkrétní skupiny? Setkáváme se s tím, tak jsou tady takový ty tradiční, já nevím, třeba Microsoft ten na to měl vyloženě jako kvóty už od jak živa, jo, muži, ženy třeba vyloženě, ale vidím to i třeba i včera právě, jak jsi zmínil, ten Certified Sourcer, to školení, tak se i v rámci toho sourcingu ty lidi často ptají, jak mám třeba konkrétně na LinkedInu hledat pouze ženy. Takže evidentně jako mají sami na sebe v uzovkách nějaký bič, jakože buď chtějí nebo musí ženy či muže nabírat. A ty sourcingové platformy často tohle nepodporují, že jo, nebo u LinkedInu to tak není. Třeba tady ten Data Crew Diversity Report, tak i ty čísla jsem zase ukazoval někomu, jak z toho vytahat. Přes křestní jména, když budu chtít sourcovat pouze ženy na českém LinkedInu, třeba budu chtít pouze prostě řeknu programátorky prostě v ruby z nějakého důvodu, tak to musím udělat přes křestní jména, pořádně jinak to nejde. Takový ty různý americké platformy, anebo i takový ty, já nevím, Amazing Hiring, což je spíš ruská platforma, takový ty agregátory, tak ty jdou trošku s trendem, ale spíš tak trochu jako je to často jako reklamština, že tam prostě přidávají tady ty vyloženě jako diversity filtry. Jo. Dokonce Jonathan Kidder, to je jeden takový, on napsal minulý rok, já nevím, asi 5 nebo 6 knížek o sourcingu, jedna z nich je vyloženě diversity sourcing, jo. Takže v té Americe tomu jdou jako hodně, řekl bych, naproti, jo, i tady v tom, jo. Dává to smysl, že oni jsou více jako diverse stát, že jo, mají tam víc, že jo, prostě černoši a tak dále, my to zase řešíme trošku jiným kontextu. Jo. Určitě. Ale tam bych byla hrozně opatrná na to zadání. Jo. Je to nehraničí s tou diskriminací. Jo. Zadání podle mě chci na tuhle určitě pozici ženu je úplně špatně. Jo. A to potom vytváří tu negativní konotaci o svou diverzitou, jo, která prostě by nikdy neměla být o neférovosti, ale jde o to, že dám si kvóty na ten talent pool. Například, že chci jako mít nasorsováno, já nevím, 100, chci vidět 100 kandidátů, ale 100, tam musí mít prostě, já nevím, 30% žen třeba, ze kterých chci vybírat. Ale potom, ať vždycky, a tak to máme nastavený v Avastu, vždycky potom rozhodne prostě talent, kompetence, že jo, a tak dále. Jo, jo, takže ale přesně tak, někde je to zadání, chceme na tom longlistu mít 50-50. To, že nevyberou jakože tolik mužů nebo žen, už je jako druhá věc, ale chtějí tomu jít jako naproti už v té fázi třeba toho vytváření jako toho longlistu. V Irsku byly firmy, které třeba takhle vybírali protestanty a katolíky třeba. Diverzita na úrovni jako náboženství třeba. Jo, i normálně, reálně jako se řešila. Takže já tím samozřejmě vybírat pouze muže nebo ženy je špatně, jako z hlediska diskriminačního zákona a tak dále, ale jenom tím chci říct, že ty firmy to řeší. Nebo i že takhle vidím třeba ty účastníky těch školení, že i v rámci toho sourcingu se na to ptají, takže evidentně to tam téma je. Jo, už let kde. Já můžu třeba dát doporučení, že třeba
inzerátu nebo na kariérní stránce záleží na tom, aby na fotkách, kterými se ta firma prezentuje, aby tam skutečně byli zastoupení všichni, protože jsem si jednou dělal v jedné IT firmy jako výzkum malej a ty holky mi říkaly, že to je prostě pro ně důležitý kritérium, že když jdou do nějaké firmy, tak nechtějí být ta jediná holka tam v kolektivu 50 kluků. Přesně. Extrémně náročný. Jako nejčastější předsudek je předsudek na základě podobnosti, jo? Že vlastně preferujeme lidi, kteří vypadají stejně jako my, nebo mají stejný zájmy, nebo oblíkají se stejně, mají rádi stejnou kapelu prostě a tak dále, anebo jsou stejného pohlaví, jo, nějakým způsobem. Takže určitě a ještě jedna věc těch inzerátek, promiň, že jsem do toho skočila. Tak jsou benefity. Jo, podívat se vlastně jako takovýto employee value proposition, jako který je, a to se liší, jo, pro ženy, zase říkám jako překlad ženy, prostě mám nejvíc zkušeností, ale pro různý jako minoritní skupiny jsou jiný pro ženy, které jsou na juniorních pozicích nebo v leadershipu. Jo, tam se ukazuje, že pro ženy v leadershipu je důležitá jako etika, důležitá kvalita toho existujícího leadershipu nebo sociální odpovědnost té firmy, jo, podle kterých se ženy často rozhodují, jak ta firma prostě jako má společenskou odpovědnost, jo, jak fungují jejich CSR programy, nadace a tak dále, jak fungují jejich existující diverzity programy například, jo, jak podporují rodiče například. To je všechno, co by vlastně v těch inzerátech mělo zaznít jako benefit. Jo. Pokud to ta firma má, samozřejmě. Mám pro vás rychlý kvíz. Kolik si myslíte, že procent žen je na CEO pozicích v Čechách? CEO a podobných, jakože managing director a podobně. Já vím, že ve Fortune 500 je to nějakých 40 žen teďka, a takže když to převedu, já si myslím, že může být podobný procento v České republice. Okay. Bude to nějaká tragédie, podle mě strašná, jako já myslím, že to bude tak do 5%. 10. Okay. Tak je to 8. 16. No, tak to není až tak. 16%. Což je podle mě zase dobrý říct, že to číslo roste. Určitě, když ještě zase v kontextu jakékoliv vedoucí pozice, to znamená nejenom managing director, ale do toho další C-level pozice, line management a tak dále, tak je to 28%. Super. Já myslím, že důležité je překonat hranici těch 30, což se i říká, že jako pokud nějaká minorita dosáhne 30%, tak se stává vlastně tak jí komfortně jo, v tom kolektivu. Takže myslím, že jako 30-33% je taková ta jako to minimum, o který bychom měli usilovat. No. Jo. Já bych ještě k té diverzitě řekl, a to je téma, na který narážím nejvíc, když pracuji se startupama, aby už co nejdřív začali pracovat na tom, že budou jako diverse vůči cizincům, protože vidíme to, jaká je to obrovská výhoda na tom trhu, kolik mě se hlásí cizinců. Ono jich je tu hodně, jo, v Praze, já nevím, se říká, že 20% cizinců, takže těch technologických talentů cizinců je tu jako spousta. A samozřejmě taky na tom záleží, že jo. A chtějí jít do firmy a už je to zase vidět na první pohled. Koukneš se na fotku té firmy a teďka vidí, že tam jsou chlapy, ženský, starý, mladý, že tam je nějaký pár Aziatů, nějaký Afroameričani. Prostě působí to tak, jako že se tam budu, já třeba když budu Brazilec, tak se tam budu prostě cítit dobře, že tam jsou prostě evidentně vypadá, že jo. Když si rozkliknu fotku té firmy, jde na Facebooku a vidím tam, že tam je prostě 10 prostě bílých kluků, tak Už to prostě působí trošičku divně. Už si říká, tak možná tam jako úplně nezapadnu, nebo možná tomu nejsou úplně nakloněný. A je strašně důležitý s tím začít brzo, pak to ty firmy dává obrovskou výhodu, protože překlápět to do nějakého skutečného mezinárodna, a tím nemyslím to, že ty lidi mluví anglicky, to jako dneska mluví skoro každý, ale že jsou skutečně jako mezinárodní uvnitř a překlápět to tam, když je jich 60, už je zatraceně těžký. No. Velký téma, obrovský téma pro Avast právě. My tu diverzitu máme nastavenou tak, že jako pokud chceme produkty vytvářet pro lidi po celém světě, tak tam musí být nějaký určitý zastoupení jako lidí právě těch jako potřeb a tak dále. A je to extrémně ekonomicky jako výhodný. A my jsme začali tím, že budeme právě dorovnávat takovou tu jako srozumitelnou reprezentaci a sounáležitost jako různých méně zastoupených talentů na všech úrovních Avastu, ale obecně jako i v oboru kyberbezpečnosti celkově. Ale to velký téma, kterým jsme začali právě v září loňského roku,
tak byla právě kulturní diverzita. Čili připravovat tu kulturu na to, že vlastně pracujeme v tom globálním kontextu, i když vlastně Avast už je globální firma, tak stejně pořád má velice silnou nohu v České republice a ta kultura tam je velice silná, ale připravovat na to, že vlastně je to obrovská kompetence, nejenom ve startupech, ale ve všech firmách, které začnou a musí dneska už nabírat lidi, že ze zahraničí, aby jako dostali do těch řad nějaký IT specialisty, protože musíme lovit už venku, tak je hrozně důležitý, že vlastně jako budujeme mezi lidma tu kompetenci práce v mezinárodním kontextu. Hmm. To je, protože ty kultury jsou extrémně odlišný. Jedna věc je ustanovit jako jeden jazyk, že jo, firemní, zřejmě angličtinu, jo, ale jako pohlídat si, že se to promítne do těch neformálních jako částí ty firmy a tak, takže... Já jsem a vás představuju pořád víc, jako že to je česká firma, ne? No. Tak bych tak řekl, 80% Čechů, Slováků... Ne, je to 50, jo, je to 50%, dneska už možná i méně za poslední jako rok, ale samozřejmě je to globální firma, čili jako máme lidi v Americe, v Asii, hodně lidí z Británie, Srbsko, ale vlastně pořád jako tím, jak jsme jako vyrostli tady, tak těch 50% jsou tam prostě Češi, většina z nich pracuje jako v engineeringu, většina z nich jsou muži, takže ono se to velice projevuje potom jako do té firmy a je potřeba prostě ukázat, že diverzita má nejenom jako dobrá sociální odpovědnost a je to jako right thing to do, ale je to hlavně extrémně ekonomicky výhodný pro tu firmu, pro ten tým, pro ten produkt, pro ty inovace, pro všechno, pro tu odolnost té firmy, jo. Ta diverzita samozřejmě jde pak prakticky dál, že když řekneme, jak si říkali ty fotky a tak dále, já nevím, třeba postižený, když to řeknu na vozíčku, že my to teď řešíme i prakticky v Good Callu, spolupracujeme, máme i neziskovku Genixa, kde právě pomáháme znevýhodněným lidem na trhu práce, nevím, třeba i starší lidi a podobně, jak je připravit na pohovor a podobné věci. Spolupracujeme s nějakými organizacemi a chtěli bychom třeba i víc sourcerů, nebo jsou tady zájemci, kteří by mohli dělat právě sourcera, ale jsou na vozíčku a tak dále, ale řeší se ty praktikály, že jo, jsme tady na Václaváku, musí se ty prostory upravit zase, že jo, ve spolupráci s majitelem a tak dále. Ale to jsou ty věci, co se týče nějaký i tady tý praktický inkluze, nejenom aby zapadaly jako do toho týmu a podobně, ale aby tady prostě mohli reálně fungovat. A co jsou nějaké další ještě teda diverzity, co bychom mohli takhle tady řešit? Tak já myslím, že jedno velký téma, zase týká se toho, čem jsme mluvili na začátku, že třeba je imigrace. Jakým způsobem začlenit ty lidi, kteří do té země přijdou, do toho fungování. Myslím si, že u lidí z Ukrajiny je to výrazně jednodušší, než když tam přijdou, nevím, negramotní Eritrejci, nebo prostě z lidí ze zemí, které jsou úplně jako kulturně vzdálený jazykově a třeba bez vzdělání, který fakt jako tam, to je jako těžký. Nevím, přemýšlíte o tomhle nějak? Je to pro vás téma v Čekýtas? Myslíš tu ukrajinskou krizi? No, vůbec, jako třeba i jako rekvalifikaci uprchlých imigrantů. Jo, určitě, jako důležitý, mimo Čekýtas, jo, tam je hrozně důležitý, že jako to, ten objem, který je potřeba v IT dneska, tak výrazně převyšuje jako nabídku jako talentů Čechů, když vezmu jako počet lidí, kteří vychází vysoké školy. Jo. Takže jako ty firmy krvácí, jo, nemůžou inovovat, nemůžou růst tak rychle, jak by mohly. Takže oni musí zaměstnávat lidi ze zahraničí a musí umožňovat tu mobilitu. Jo. Samozřejmě tomu jako ta pandemie hrozně přispěla, jo, že lidi můžou pracovat z domova, kde je potom i ta inkluze trošku jednodušší, k tomu se asi ještě dostaneme. Ale co se týče přistěhovalců, ti, co přichází dneska do České republiky, tak jsou zatím převážně, teďka vezmu tu Ukrajinu, zatím jsou to převážně ženy a vlastně dostávají to uplatnění hlavně v těch flexibilních pozicích, které nemají nárok třeba i na tu jazykovou vybavenost. Když se bavím do IT, tak to může třeba potřeba jako rozumět anglicky dobře, což je takový ten mezinárodní asi jako funkční jazyk v IT. Ale my v Čekýtas připravujeme, povídáme se jako s firmama a vyrábíme rekvalifikační program právě pro ukrajinské ženy, které v případě, že tady zůstanou, tak rádi odplotujeme a budeme jim pomáhat k tomu začlení vlastně do těch IT pozic. To, co umíme, tak aplikujeme rádi právě na ženy, který přijdou sem a budou hledat práci. Protože já si myslím, že tohle bude jako velký téma, že? Protože my na to vůbec nejsme zvyklí historicky, že k nám nikdo nikdy nechodil, takže zatímco já nevím, v Německu, ve Francii už mají na to postupy, mají na to nějaký státní agentury, který se o všechno tohleto starají, že pro nás to nový, my se to učíme za pochodu. A sem přišlo určitě plno lidí, kteří mají třeba i technický vysokoškolský vzdělání, ale možná ne v IT, jenom v něčem jiným. Třeba to můžou být právničky a teďka
hold, tý hrozí, že by tady dělala uklízečku, tak radši, ať se rychle překvalifikuje a může dělat něco s takhle vyšší přednou hodnotou. Jo, určitě tady je ta vůle, jo, na straně firem tyhle programy vytvářet, nabízet ty pozice rovnou, dostat se co nejblíž i třeba jako mimo úřad práce právě jako k těm ženám nebo k těm příchozím. Myslím, že na MPSV jako sedí teďka obrovský projekt, který musí dopadnout tak, že lidi nespadnou rovnou do toho sociálního systému, ale hlavně pro tu ekonomiku českou je extrémně důležité, aby ty kvalifikovaní lidi našli tu perspektivní práci, která odpovídá jako jejich dovednostem, protože my ty lidi potřebujeme. My to vlastně jako bez lidí ze zahraničí nezvládneme. Jako tady prostě firmy rostou neuvěřitelně a nemají lidi. No. Dneska vlastně v E15 majitel Ysoftu, jo, relativně velká IT firma, tak taky říkal, jako, že jasně, pomáháme dobře tady uprchlíkům, ale jakoby málo to využíváme k tomu, aby jsme je, i když to tak řeknu, jako kapitalizovali, ale tím pádem i začlenili a dávalo to nějaký dlouhodobý smysl. Není to jenom o tom, že jim jako dáme na měsíc jako bydlení a copak. No jasně, no. Já se jenom bojím, aby to nedopadlo tak, jak to dopadá jako u nás často, když se do něčeho pustí státní správa, takže jako jenom budu držet palce, protože bohužel už jsou třeba příklady, já nevím, z Polska, kdy strašně rychle nám vymysleli nějaký programy, jak řekněme zdravotníky, doktory rychle zaintegrovat do toho systému. U nás to zatím jako se tvářilo tak, že si nejdřív musíš dělat, nevím, 10 atestací a mluvit česky a jinak. A pokud to nemáš, tak i když jsi chirurg, tak budeš dělat prostě sanitáře a rozvážet jídlo v nemocnici, protože ten systém jako není natolik flexibilní, aby uměl říct, jasně nemluvíš česky, ale protože jsi dělal 10 let chirurga v Kyjevě, tak asi, jako, asi to jako umíš, že jo? Já tomu fandím. Jako no, snaď se to stane. Já fandím teďka, protože my jsme jako přizvaní do těch debat a spolu s firmama, který dokážou potom nabídnout tu práci jako zrovna v té oblasti technologií, takže já věřím, že to jako... Jo. Ale já jsem extrémně pozitivní člověk, no asi. To všichni poznali už. Slyším, co se týče IT, tak těch různých jakoby akademií, IT akademiích tady vzniklo za poslední roky celkem dost. Ono se říká někde, nevím, kde to číslo vzniklo, že tady v Čechách chybí asi 100 tisíc ajťáků, jo, to je možná takový číslo trochu třeba jako vycucaný někde, ale prostě víme, že jich chybí hodně, že jo, protože fakt každá IT i IT firma je schání, takže těch akademií různých, ne třeba zaměřených na ženy, nebo taky vy už nejste zaměřený pouze na ženy, že jo, máte prostě jakoby kurzy pro kohokoliv, tak tady je docela dost a i firmy to začínají využívat i pro sebe, že si zakládají svoje, že jo. My děláme takový velký projekt pro Microsoft, vyložený vlastně ze stejného principu vzít člověka z ulice. A díky tomu, že už dneska existuje prostě ten no-code, low-code programming, ty lidi nemusí psát kód prostě v Linuxu a podobně. Můžou dělat konzultanta, který prostě v tom třeba Microsoftním prostředí, v tom produktu něco sestavuje, konzultuje to pro toho zákazníka a je vlastně plnohodnotný ajťák. Jo, takže už to reálně funguje takhle u nás, že za pár měsíců školení, většinou online školení toho člověka od prvotřídních lektorů, jako světových, anglických teda, tak ty lidi normálně nastupují, po pár měsících nastupují už k těm firmám. Už ty firmy se potom zase ještě dál jako doškolí prostě to, co potřebují, ale je možný se dneska, aby si jako lidi mysleli, že si řeknou teď, stanu se ajťákem, dobrý, tak teď 3 roky budu něco jako studovat, nemusí to tak zdaleka být. Je potřeba, že ho chtít, a může to být skutečně do pár měsíců, že ten člověk nastoupí. Ano, myslím, nějaký report od World Economic Forum 2019, tak on říkal, že ten průměrný, ta průměrná doba tedy kvalifikace do těch IT pozic podle úrovní, samozřejmě kam chci jít, nebo pozice, tak nějakých 3 až 6 měsíců. Jo. A neříkám, že to nahrazuje vysoké školy. Jo. To nikdy, protože na vysoké škole, když studujete technologie, tak tam máte obrovský kontext, jo, který dostanete, protože se dotknete prostě hardwareu, dokonce databází, programování a to je hrozně super a dobrý. Těch tradičních předmětech, jo. Je tam pořád ta matematika. Přesně, tam ta přesně, ano, prostě ano, přesně věci. Tak. Ale jako na konkrétní pozici, jo, my máme třeba velkou úspěšnost na 3 takové typy pozic, máme akademie rekvalifikační na testery, jo, což je jako fajn vstup, jo, do toho odvětví. Pak jsou front-end vývojáři a pak jsou samozřejmě jako datoví specialisti, jo, takže práce s datama téměř na jakékoliv pozici bude potřeba nebo je. Takže to jsou jako super krásný jako vstupní pozice, na který opravdu stačí v tom průměru, nebo 60 až 70% našich absolventek, který najdou potom práci, tak stačí 3 měsíce toho programu. Ale je to extrémně náročný, jo? Není to jako procházka růžovým sadem, jak třeba občas na vysoké škole někde.
někdy, tak je to velice intenzivní, ale člověk natrénuje podle mě jednu dovednost, která je naprosto ultimátní dovedností do budoucnosti, a to je adaptabilita. Jo. Takže člověk tam přichází možná s nějakým jako menším skillem, technickým hard skillem, ale může prodat tu dovednost, kterou si osvojil, a to je v relativně krátkém čase. Si osvojil něco a byl schopen jako třeba o 180 stupňů jako otočit svoji kariéru. A to podle mě je něco, co musíme trénovat, protože my v tomhle věku, nevím, kolem 30, budeme tu kariéru měnit ještě několikrát, než půjdeme do důchodu. Takže tohle je něco, co by ty lidi měli teďka na těch pohovorech prodávat. Jo, takže to je ten mindset, to je ten hard set, který prostě se kterým přicházejí a ta dedikace prostě se něco naučit. Jo, jo. Jak bys to, Jose, jak bys to třeba tohle z toho kandidátů chtěl odhalit? To jestli jakoby na to mají tu, tu dedication, tak ono, že jo, i takhle, na to jsou právě možná dobrý ty akademie, protože ty, že jo, my to často i takhle, že jo, na těch kurzech už převádíme do toho, že ten nábor není právě o tom, že ty lidi hledáš, musíš je vytvářet, což vlastně znamená, že musíš hodně jako ovládat e-commerce, marketing a tak dále, protože najednou prodáváš nějaký kurzy. Najednou, a to jsou tady dneska, a jsem tady minulým jsem zmiňoval, že třeba Komerční banka taky dělá prostě nějakou sérii, takovou jako akademii. A právě zase s cílem samozřejmě povědomí, employer brand vůči IT komunitě, ale zase i s cílem vyškolit si zase nějaký další lidi. A i když to už třeba jsou ITáci a školí se na nějakou jako speciální jako další technologii. Ale ty poznáš, ty vidíš, že ty lidi, jak prochází tím kurzem, ono je to tam prostě ten micro learning, a ty vidíš, kam dojdou. Sem tam my děláme to, že jim, když to jako přeženu, zavoláme, hele, vy jste tady, jsme viděli, že jste tady prošel čtvrtou lekcí, nechcete projít ještě tady ty tři lekce, protože pak už by tahle firma by o vás měla zájem si vás třeba jako pozvat. A takže ty vidíš vlastně, jak oni tím prochází, tím vidíš i nějakou tu jejich dedication, často jako poznat něco předem, jestli ten člověk jako na to má nebo ne, upřímně. To se snažíme tady u sourcerů už 8 let přicházet na to, když přijde sourcer a říct, jako jestli na to má nebo ne, přes různý cvičení, assessment centra, a je to jako těžký. Si řekneš, no, tady ten, to je on, to je pecka, no. A pak není. Pak máme člověka, který ho skoro jsme vyhodili, a on se stane tím nejlepším prostě. Jo. Jo, to je jako těžký. No. On, jako jenom zájem nestačí, že? Jako v každém oboru jenom zájem, nebo tak nestačí. Člověk musí mít fakt nějakou tu odhodlání, dedication. Prostě i ten kurz jako projít dneska, že jo, lidi jsou prostě roztříštěný, sociální sítě a tak dále. I ta pozornost, jako to souvisí celkově s tím, jak se vidí společnost. Jo, ale i tak třeba právě dokončení toho kurzu. Jo. No, když se podíváš na statistiky od Coursery, tak tam je nějakých 6 nebo 9% snad jako jenom dokončení jako těch kurzů. Jo. Takže to znám. Já jsem kurzu začal. Přesně, kolik, jako ruku na srdce, kolik máme otevřených kurzů nedodělaných. Takže za mě to je dedikace. Já mám 800 studentů na nějakém kurzu, ale taky reálně, kolik si jich to koupilo, a nikdy to neotevřelo. Jenom to naběhla nějaká sleva na Udemy, jak se to třeba koupil. A neotevřeli to, no. Ale musím říct, že já vždycky kandidátkám dávám body za CzechyTas. Když to tam vidím, když si projedu ten linkáč a tam vidím, hele, mám absolvováno na CzechyTas něco, říkám si, hele, super, hnedka palec nahoru za to. Protože to je nějaká, že signál toho, že ten člověk na sobě chce pracovat, že něco jako ho zajímá, že se chce někam posunout. I když to byl třeba kurz, který nutně jako nesouvisí ve finále s tím, co dělá, že? Tak jsou to nějaký body. Jako my máme děkuju, to je strašně super, ale jako my to máme taky, že vybíráme ty lidi, jo, do těch kurzů. Máme strašně moc jednodenní, kde se lidi můžou vyzkoušet, jo, který ten obor by byl pro ně, jo. Ale potom máme ty dlouhodobý kurzy, kde vybíráme jako z většího počtu přihlášek a vybíráme ty lidi, kteří to myslí vážně, jo, který jako mají tu motivaci v tom pokračovat, protože jako v tom učení tam je strašně důležitý ten cíl, jako k čemu to chceme použít, jo, ta praxe, jo. Takže my nebereme lidi, co to chtějí jenom zkusit. A je to placený u vás? No, ty dlouhodobý kurzy, tak mají nějakou participaci, i vlastně ty krátkodobý. Není to komerční cena dneska, protože velkou tu část toho studia platí partneři, který s náma pracují na roční 3-5letý bázi a investují do rekvalifikace toho talentu, aby měli přístup do té komunity. Takže platí si to. Já myslím, že je důležitý, že tam je ta participace. My budeme vyvíjet i nějaké stipendijní, měli jsme stipendijní programy, samozřejmě pro socioznevýhodněné skupiny lidí, takže pokud si to opravdu nemůže ani tu malou částku někdo dovolit, tak vždycky najdeme cestu, dokážeme zasponzorovat ten kurz a možná to dopadne tak, že budeme mít i sami nadační fond, jo, kdy budeme podporovat i ty opravdu jako znevýhodněné, třeba matky samoživitelky a tak. No, mě tam šlo spíš o to, jakoby o tu
motivaci člověka, že když už aspoň něco dá na začátku, takže pak je větší šance to dokončit. Protože mám nejmenší míru dokončení mám kurzu, který jsou zdarma, že mě takhle večer tě napadne, hele, co kdyby si tady dal nějaký AI kurz, ty ono, a jak to skončíš, že? No, přesně. Člověk to dělá týden, pak je zavlený jinou prací. Funguje to tak, no, my jsme začali taky kurzama zdarma, kde jsme, nebo za nějaký 200, kde jsme holkám tomu dávali oběd a tričko zdarma, takže jo. Jsme víceméně to platili z vlastních kapes na začátku, ale potom ono to vytváří signál hodnoty toho kurzu, jo? Že vlastně jako ta cenovka na tom, tak ti řekne, aha, tak tahle dovednost, když já si osvojím, já nevím, AI, tady nějakou dovednost, tak bude mít potom hodnotu 80 tisíc korun prostě na tom trhu. Jo? A já vím, že platím třeba desetinu. Jo? Jo, teďka. Jo. A z něčeho těch 100 zaměstnanců čekýte, musí taky žít, že jo? Tak... my máme naštěstí, že máme jako tři pilíře, jo? Financování jsou kurzovní, pak jsou firemní podpory, což jsou moje služby. Jo? My opravdu jako se snažíme dávat možnost nahlídnout do těch, jako do té komunity, těm, který loví ty talenty, a potom jsou i fundraising, jo, který děláme významně zahraničí, a to jsou velký nadace, které investují do rozvoje naší organizace. No. Takže a samozřejmě 100 lidí musí z něčeho žít, ano. Super, no tak Dito, my ti děkujeme za návštěvu, hlavně děkujeme za skvělou práci, kterou Čekýtas dělá pro tu společnost a pro ten trh. Takže pokračujte. Já moc děkuji všem to vyřídím, kteří se na tom podílejí, protože to je obrovské množství jako času a píle a srdce, který do toho členové komunity dávají. Takže děkuji. Pro všechny naše posluchače, nebojte se IT a vaše děti dejte taky na IT a příbuzné obory. Ano, děkuji. Děkuji za pozvání. Díky, mějte se, čau.